Čauky lidi, dneska si uděláme škvarkovou pomazánku. Paní Věrka mě poprosila o nějakou pomazánku, tak ji vyhovíme a uděláme si škvarkovou. Takže já mám tady 1/4 kila namletých škvarků. Máme tady jednu cibuli, jednu okurku, 2 vajíčka. A tady mám strůžek česneku, dále pak sůl a pepř a obyčejnou hořčici. Takže škvarky si nameleme, vajíčka si nastrouháme, to samý ten česnek, cibulku nakrájím najemno a okurku taky. Takže začnu s tou cibulkou, já mám tady, já tomu říkám píchátko. A když si něco opravdu hrozně moc nadrobno, tak používám tady to. Ono to má, to si jakoby nabodnete a má to takový bodlinky, takhle si to pěkně nabodnete. No a pak jenom krájíte jemně. Tak to já si to ještě rozkrojím na půl. A uděláte z toho úplně pidi-midi kousíčky. Tak. Máme nakrájeno. Já si tady trošičku na tom prkínku nechám navršet na ozdobu. No, teď si já si to nastruhám tady na tom větším struhadle, ta vajíčka. Možná tam dám jenom jedno. No, možná jedno bude stačit. Takže jedno vajíčko. A ten stroužek česneku tady na tom jemnějším. Tu okurku já přemýšlím, že bych ji mohla taky pokrájet. Teda pokrájet, postrouhat. Tak já ji tam postrouhám, takhle bych nemusela krájet. Je tvrdá, takže to jde hezky. O, sem tam mi to lítá, ale to mi jistě odpustíte. Já už jsem ji nedělala hrozně dlouho, tady tu pomazánku. A ještě moje dcera chce ještě pomazánku s droždí, drožďovou, tu bych taky mohla udělat. Já ji když tak natočím, abyste se podívali. Já mám recept ze školky, tak jak se dělá ve školce. Je jemňouká a je hrozně dobrá. Takže vy, kdo mě neodebíráte, jenom koukáte. Strčím tam ruku, tak. Tak mě odebírejte, ať vidíte, co tady já v té kuchyni vyvádím a ať ještě vidíte, jak udělám tu drožovou pomazánku, protože vy, kdo ji máte rádi, se na ní určitě pochutnáte. Takže se koukejte, ať o nic nepřijdete. Ono je hodně receptů na tu drožovou pomazánku, ale řekla bych, že se od sebe rozliší. Tak já tam dám úplně vrchovatou lžičku hořčice. Dám tam pepř. Dám tam sůl. Teď to zamíchám. Podívám se, jestli to jedno vajíčko bude stačit. Zamícháme. Pořádně zamícháme. Já to ochutnám teda. Takže určitě ještě sůl. Sůl jako když nesolí teda. Ještě pepř. A ještě hořčice. A víte co, já tam dám ještě i to druhý vajíčko. Kde ho mám? Jo, tady ho mám. Ale udělám si to už takhle na tom jemnějším, jak jsem strouhala ten česnek. Tak. No, zamícháme, dám ho do lednice na chvilku a k večeři si uděláme černý čaj. Já mám tomu ráda teda černý čaj, jo? Jenom černý, bez citronu, beze všeho. Jenom si ho trošku osladím. A to si dáme s chlebem teda úplně ideální. Znovu ochutnám. Já bych řekla, teď už je dobrá. Takže já si ji předám do nějaké krabičky, nebo tak. A můžeme si dát, až se trošku rozleží. Tak jo lidi, takhle vypadá moje škvarková pomazánka. Zkuste si ji udělat k večeři na chleba, jednou se zřešit může. No a já vám přeju dobrou chuť. Čau k lidi.